Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, dalšího komentovaného replaye a dneska se podíváme na... Pokud jste viděli video s E4, tak uh, tušíte, o který bitvě mluvím, uh, zahrál jsem na streamu pár dní zpátky, kdy jsem hrál o desítkový TD, bylo to fakt pěkná session a je z toho i záznam tady na streamu, takže můžete jak tu E4, tak to grala vidět live. A povedli se mi teda během tří bitev dvě sedmitisícovky a tohle je teda druhá z nich. Uh, a jak už název videa napovídá, 7 000 za 3 minuty, prostě. Um, v tý, v bitvě se vám musí sejít tolik věcí, tolik prostě faktorů, abyste takovouhle bitvu měli, že tohle je prostě jedna hra z deseti tisíc třeba. Neli jako ještě nějaký šílenější číslo. Uh, je to desítkový los, uh, desítkový los na um, mojí nedosa oblíbený mapě. Uh, s grelem se tady nedá úplně dobře hrát. Ale můj plán byl takovej, že uh, mají dva lajty a metko, tak zkusím nástřel. Uh, to je prostě tak jako jediná věc, kterou jsem tady s grillem mohl udělat, nebo která mě aspoň v tu chvíli napadla. Uh, vidím, že vidím, že naše metka a... nebo respektive 140 oba oba Vickersové, jedou za řeku. A uh, animáci se spotujou teda. Tady bow, že, jsem nestil tu 5-4, ale možná to bylo dobře, protože teďka jsem si přebyl na hečko, čekám si na toho vykrse a poslal jsem mu tady pozdrav za 900 hnedka na začátku. E, ta je ho bouncla by the way, mohl být mrtvý, docela smůlička. Takže hnedka e, za první minutu, během první minuty máme 900 damage, no a jednoduchou matikou jako nám vyjde, že během následujících dvou minut musíme nastřílet ještě přes 6000. A teďka si možná říkáte, Xero, jak chceš prostě nastřílet dalších přes 6000 tisíc v následujících dvou minutách? No. Um. Uvidíte sami, uvidíte sami. Uh, já teďka vidím, že animáci lívujou z pozatý řeky, to znamená, že já jsem si řekl, OK, zkusím, zkusím tu pět čtyřku. Bohužel mi se mi odtočil tu prdelí, takže jsem do ní nemohl dát to hečko, ale apčkem uh, apečkem jsem mu tady dal blind. On mě nespotl, což bylo, což bylo, docela hodně zajímavý. A spotnem se navzájem až teďka a tady bude naprosto gamer rána. Absolutně nechápu tuhle tu ránu, jak je možný, že prostě trefila. Uh, dopínám pět čtyřku. Takže touhletou dobu s tím blančotem už mám. Předpokládám přes 2000 damage a jede tady IE7. Je jede tady IE7 je uh, dojela IE7. Takže přesně jako takovýhle věci se musí dít, abyste měli prostě šílený damage. Uh, jako mít grilla s alfou 2650, to je fakt jako pogu. Takže za ani ne dvě minuty, dva kily, respektive druhý kill, uh, 4000 damage, no a je tady ještě full HP stovečka, uh, která se do mě chtěla dát grid hečko, uh, nula, dostala za to bídu, no a já mám nabitý adro a začnu ho teďka liskat. Uh, takže další easy rána, damage counter ukazuje teďka uh, jenom 4600, ale na stužce už je 5300, uh, blindy se do damage counter nepočítaj. Počkal jsem si, až vystřelí ta stovka a najíždíme teďka s E5 na to jakilo. Takže další rána, úplně bez problémů, estovka na ránu, estovka umírá a v tuhle chvíli zbývá ještě E4, která má 12 a Waffle, která celou hru nesvítila a já jsem si říkal teďka na tom streamu, Midly, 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 let's go, let's go. A teďka, když se spodla ta tak je jenom úplně... A oh, Takže jedno héčko do týpka, 6100 damage. A teďka jsem si říkal... Tady stára ho hrozně nerfne. A tak hrozně jsem si přál, aby tady stára tady prostě nebyla. Protože E5 ho bounce nula, já mám nabité výkřičníky, abych ho teoreticky za, Na těch 1169 damage mohl dopnout tím héčkem. Bohužel, ale to bych, to by jsem chtěl asi moc, stára do něj dává, vlastně pro mě naštěstí, jenom AP, takže mě tu zbývá do něj ještě 256 damage, který si vyžeru. Uh, beru si teda čtvrtý kill, damage counter ukazuje 6380, ale nesmíme zapomenout na, na, ten blind shot, na tu 54 Takže přesně za 3 minuty, respektive dobře, za 2,50, za ani ne 3 minuty, 7057 damage. Tak prostě plusknutím prstu uh, půlka damage týmu. Jako, to, tahle bitva není o ničem jiným, než prostě o štěstí. Ale přišla mi natolik zajímavá tím, že ta farma probyla tak hrozně rychle, že jsem se rozhodl vám ji ukázat tady, tady na YouTube. Uh, takže já doufám, že se vám tahle kratší, to video má zatím pět minut. Uh, kratší, kratší bitva líbila. Budu moc rád, když mi do komentářů dropnete názor na tuhle bitvu a, a jestli jste někdy měli takhle. Taky nějaký šílený damage za, za strašně krátkou dobu, že jste dávali amoreky ahejčka, a hečka a buví co všechno. Uh, budu moc rád, když tam hodíte like na to video. Uh, čekněte rozhodně popis videa, kde naleznete můj Discord, Instagram, uh, odkaz na členství, pokud mě chcete podpořit. Čímž chci rovnou poděkovat všem členům za podporu mýho kanálu. Moc krát děkuju, guys, moc si to vážím, opravdu moc, uh, že mi dovolujete dělat videjka častíc a v lepší kvalitě. A mě nezbývá asi nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste tady tu bitvu koukali a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se teda mějte moc pěkně a ahoj.